Ale kurva! A to... Ne, Fejtka, mé duchy. Co je Fejtka, co je? Duchy. Fejtka v začiatku robila problémy ako kot a teraz to je najviac useless champ. Reálne do toho jej... Čo toho ducha, čo ťa spotuje, stačí dať jeden hit. Do toho hore ti stačí jeden hit. Jo, ten čo sa tak len stojí na... Nie ten, čo ťa hanti, ale ten čo stojí na mieste. Sme do toho, Spartička! No poďte, ukážte sa. Short. Pravá, na čerto. OK. Dobre. Ja neviem, kde som strel. 3. Za jedna. Trbola, debile. Nebylo hodně, piči. Ty debile. Já nechápem, jak jsem mohl dát jeden hýba z troch. Taky nechápem. Já si jdem klasicky, jdem si bait and frag klasicky. Kluci je proč se mnou nejdeš? Co? Čekám. Kámo, ale oni jsou dozad? Nehůč! Já si jdem klasicky, jdem si bait and frag klasicky. 52 proste, len necinkneme tú hlavu. Pušil ono proste toho bečko. Ale hen ten kokot nepušil, vieš? Duchár pojebany. Ja myslím čembrá zeďka. Teda čembrá zeďka. Dobre, nepíšeme nič radši. Dostajem ban. Napíš, en bombo. Pusta. Už som išiel písať. Nalevo. Ale halo? Ale bežte do toho sajtu. Mám jedno HP, kamoško. Jelnio, sejčko. Ale čo? Tu je za volou. Za volou, priamo za volou. On zase dá hlavu, ale... Ale kurva! No nic, to vole vypadá špatně. Však ale kur... Piče, ty už jsi měl dávno kleče na koleno a plentit. Ale však fragi dajte! Jak plentit? Čo to má s plentom spoločné? A čo ju mám instantne odpaliť, aby sme vyhrali, či čo? Jo piči. Hello there. Záda vole, záda jo. A to... Hlas má ako harabina poskokyňa. Piči, až budeš psát normálne, tak vole, môžeš se mnou mluvit debile. Ježiš, sakra. To se nechá unést, tato hlas. To jedu. Strašně toxic po třech hrách to píči. Standing ahead. Jdeš do píče, ty mrtvý. Tak já chci, aby tě tady ty lidi zůstaly, tak jo. Ticho. Hráme. A my... Deploying drone. Ne, boss. Rumble. Je tu trapa na ľavo. Vidíš tu trapu? A? To nemôžeš. Cink. Takže sme ju zničili. Jdem na Bčku. A saj to bude furt niekde. Ticho. Ide ti ešte jeden. Sky. Ty kokot. Všichni tam jsou. Last player standing. Silver, by the way. One enemy remaining. Nice, kuda, ty kokot. Parádě. Jsem jich porobil. Bude to pošovat tady iska. Vyjebaná. Pozor! Nope. Pušnul to. Wow!
to hodně, bráško. Záda. Ale... To není prostě silver vymrdanej pičo. Ale nevím, ale to je jedno, aj keby to bolo... Skoro spadla kamera. Ale mňa proste, ja som to chytil nervy, ty kokot, že vás zabil Chamber jeden! Neviem, no. Ty to ten šaj musí oslovit, víš? Juuuuj. S Avem prostě na A. Ok. Kurva! Lebo počúvam proste vaše rozhovory. Kurva, dropnite mi. Ten ber to bez vážne, jebe vám. Bezak, dropni mi. Aj tak máš dva fragy. Dávaj. Aj on si kúpil pre seba! Kamu, a ty dal 4 hry a 4 hry? No my sme tam jenom žvali po sobe. Ty magore. Ty blázne. Ty debila debilní, co dělá, ještě pobodám, vole. Já si počkám, kým skápe někdo z vás. Minus 130 má tapí. Ale tak oni sa tam pre... Rýchlo skap, ale hneď chod skapať, hneď. Co, to je tady na záležení? Áno. Tak ja nikto nevie. To jo, ty fundo! Dobře. Ty vole, dve hlavy mi zandá frér. Kamo, ty fundo. Kamarátko. Tento vyšiel z... Tento bol na Marabunta výcviku, mám pocit. Cheating, krepor, tanky v piči. Čurák jeden, čem proste. Son Goku! Vole, nejakej fanboy Naruto, ty vole, vymrdané. Ajajaj, dobre si zhorel. Ty zhoreješ do piče. To nesem ja. Napravo, napravo! Napravo, jak vy... Ale! MOKRY! Kolik si dal? Nič! No, ja som 37, mrdko. No. Ty vole, ja nesem... Mrdko, ja som ti tam klačol celý site pomaly, ty mrdko. Meleš, ja sem... Co, meleš? Všechny dole, všechny ty dva dole, mám asistenti, protože jsem tam zajebal. Jo, víš jako, jo. Nebyla. Že, víš, co znamená asist, že nevíš dokončit kill, lebo nevíš sprejovat ty asist. Ne, neviděli šána, co udělal. Ale, tam jo lidi. To čo bylo? Ale ona posunula! Kopol do hlavy jej. Ona posunula svojho hráča bombou. Čau, ty si tak slabý hráč, to je neskutočne 2.15, normálne to je... To je čo? ...stanou každou hru, každý kolo jedna. Jojo, sure mate. A šipnem. Sure mate. Vole, Brixton aim 2.15. Čo to je kurva? Idu B? Minus 15, ja vás zajebem. Minus 18! Takže lidi, to byl takový joke. Jestli jste měli volumenáru, vaše smůla.